PlayStation 5 a Xbox Series X a S už tu s námi jsou přes 3 roky. Ale už od začátku této generace jsme se potýkali s problémy. Ať už se jednalo o to, že ty konzole nebyly dlouho k dostání, anebo to, že na nové konzole nebyly žádné vyloženě next-gen hry. Dneska už se naštěstí konzole dají normálně sehnat, ale co ty hry? Vyšly za tu dobu nějaké opravdové next-gen hry? Na to se podíváme v tomhle videu, kde si ukážeme 10 nejlepších opravdových next-gen her, které zatím vyšly. Číslo 10. FC24. Je sice pravda, že FIFA vychází každý rok, nebo teď už teda EA Sports FC, ale jde o to, že od FIFA 23 byla kompletně předělaná fyzika hráčů, fyzika pohybů, fyzika míče a tak podobně. A i graficky ta hra vypadá naprosto k nepoznání, když to srovnáte s pár let starými díly. Ano, je pravda, že každým rokem přidají jen pár menších úprav, ale když FC 24 srovnáte třeba s FIFA 20, tak ten rozdíl tam neskutečně velký. Číslo 9. Starfield. Ano, já vím, že se jedná o poměrně kontroverzní výběr. Někomu může připadat Starfield jako největší fail téhle generace. A někomu jako jeden z nejlepších RPG titulů vůbec. Za mě osobně se nejedná ani o jedno. Starfield je prostě Fallout ve vesmíru. A to je všechno. Nejedná se o žádnou revoluci, ačkoliv ano, technologický skok oproti Falloutu 4 nebo Falloutu 74 je opravdu obrovský. Pokud krátka a dobře budete ke hře přistupovat jenom jako k dalšímu RPGčku od Bethesdy, určitě zklamaný nebudete. Čím ale věřím, že zklamaný taky nebudete, je moje další video. Takže pokud by se vám tohle video líbilo, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další videa nepřišli a i ten like obrovský pomůže. Číslo 8. Robocop Rogue City. Tuhle hru bych pojmenoval asi i zároveň zatím jako největší překvapení téhle generace. Od vývojářů jedné z nejhorších her v historii, a to Rambo The Video Game, jsme se dočkali celkem průměrné, ale zábavné hry Terminator Salvation. No a poté přišel Robocop Rogue City, který vám svojí unikátní hratelností naprosto přesně ukáže, jaké to je být Robocop. Kromě osmdesátkové stylizace vás čeká i ikonický arzenál, kterým Robocop disponoval. Číslo 7. Mortal Kombat 1. Tak jako každých pár let, i na tuto generaci vyšel další díl této legendárně brutální bojovky s názvem Mortal Kombat. Hra se opět technologicky posouvá neskutečně dopředu, hratelnost ale zůstává opět stejná. Což je jedině dobře, hra navazuje na příběh Mortal Kombat 11, a to i přesto, že se má jednat o reboot. Kdo ale dohrál Mortal Kombat 11, tak moc dobře ví proč. Číslo 6. Ratchet & Clank Rift Apart. Touhle hrou bych možná i definoval tu pravou next-gen hru. Protože přesování dimenzemi, které máte ve hře skoro neustále, a to všechno naprosto bez loadingů, je zkrátka dobře něco, co by předchozí generace konzolí naprosto vůbec nezvládaly. Určitě ne v gameplay. No a pochopitelně kromě přesování dimenzemi vás čeká i spoustu nových zajímavých postav a nový příběh. Číslo 5. Star Wars Jedi Survivor. V tomhle pokračování Souls-like Star Wars hry se opět dostanete do kůže Cal Kestise. Tentokrát ale daleko zkušenějšího, ať už kromě nových schopností využívající sílu, anebo i to, že hra nabízí nové možnosti boje. Buď to můžete mít klasický jeden světelný meč, oboustranný světelný meč každé ruce, světelný meč s blásterem, světelný meč podobnému tomu, co měl Kylo Ren, prostě jakýkoliv světelný meč vás sakra napadne, tak v této hře prostě je. Plus vás čeká ještě poměrně zajímavý příběh zahrnující období High Republic. Číslo 4. Spider-Man 2. Tahle hra by se spíše měla jmenovat Spider-Woke 2, protože hra je prošpikovaná LGBT bullshitem a o feminismu ani nemluvě. Bohužel kvůli tomu trpí i příběh a vedlejší úkoly, kde i hlavní producent hry v rozhovoru pro IGN řekl, že vyškrtli hodinu hraní za Venoma, jen aby Mary Jane mohla mít ve hře větší roli. Zvlášť, když pasáže s Mary Jane byly všema nenáviděný a nikoho to v prvním díle nebavilo. Hra sama o sobě není špatná. Furt je to neskutečná zábava se jako Spider-Man prohánět po městě a i soubojový systém je o něco málo vylepšen. Když teda nepočítám absenci spousty gadgetů. Příběhová linka s Venomem a Cravenem je super, jen mi přijde, že jednička na tom byla o chlup lépe. Bohužel celkový dojem ze hry právě kazí tyhle ty věci, jakože máte LGBTQ vlajky úplně všude a Mary Jane je pomalu hlavní postava celé hry.
Číslo 3. Cyberpunk 2077. Je sice pravda, že když Cyberpunk vyšel, měl několik problémů. Ať už se jednalo o bugy, problémy s výkonem, nebo i absenci next-gen updateu. Každopádně dneska s naprosto čistým svědomím můžu říct, že se jedná o jedno z nejlepších RPGček, které si můžete na PlayStation 5 a Xbox Series zahrát. A to je včetně DLCčka Phantom Liberty, které by co se obsahu týče mohlo být klidně jako samostatné DLCčko. Pokud nemáte moc v oblibě středověké RPGčka, tak Cyberpunk 2077 můžu 100% jenom a jenom doporučit. Číslo 2. Hogwarts Legacy. Asi nejlepší, nejpropracovanější, nejdetailnější zpracování světa Harryho Pottera ve hrách vůbec. Takhle snadno bych dokázal popsat Hogwarts Legacy. Jedná se o RPGčko zasazené 100 let před událostmi z filmů do prostředí Bradavic. Pokud byste ale o hře chtěli vidět více, tak na hru jsem dělal několik videí, takže stačí rozkliknout můj kanál a tam všechno najdete. Ještě než se ale koukneme na poslední hru, chtěl bych zmínit hry, které sice vyšly na předchozí generaci konzolí, ale až se Xboxem Series a PS5 ty hry opravdu naplňují svůj potenciál. Myšleno tak, že běží ve větším frameratu nebo ve vyšším rozlišení, anebo přidávají ray tracing a podobně. A jsou to hry jako Crysis Trilogy, Dead Island 2, Doom Eternal, Dying Light 2 a nebo i Metro Exodus. Těch her pochopitelně bude daleko víc, ale řekl bych, že tyhle ty vyčnívají nejvíc. Číslo 1. Star Wars Outlaws. Já vím. Star Wars Outlaws si ještě bohužel zahrát nemůžeme. To budeme moct až na konci roku. Budeme hrát za pašeračku mezi filmy Imperium vrací úder a Návrat Jedi. A už z gameplay traileru můžeme vidět, jak se hra bude hrát a o co ve hře půjde. Nejvíc mě nadchla ta část, kde vy odlítnete z jedné planety na její oběžnou dráhu, tam se střelíte pár TIE Fighterů, warpnete se do jiné galaxie a to všechno bez načítacích obrazovek. Jasně, to, že když se warpnete do hyperprostoru, tak ten slouží jako loading, to je všem jasný, ale vypadá to 100% líp než načítací obrazovka. A to je právě něco, co na starý generaci konzolí nebylo vůbec možný. Každopádně by mě zajímalo, jestli s mým seznamem souhlasíte nebo ne. A po případě, co byste na něm upravili. Tohle všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Děkuju moc všem za veškerou podporu, omlouvám se za menší neaktivitu a mějte se krásně. Zatím, čus. We made it.